medaily mu dávali ještě z Emerice. Ale kolik toho celou lidí nevině, kvůli ním, jenže ať se tam jdou podívat. Za nás to tam bylo pomníčku těle těch kohaní čázů, co to tam odstřelalo, veď to byli mladí kluci, 19 let, jo, tam to strčeli, nadali na tebe samopal a hotovo, a posel se tam, jo, to nebyla žádná prdě, tam si zkusili, těle, my jsme si tam zkusili a musel jsi tam bejt, rozumíš tomu, a chrát tě pámbu, kdybys někde něco to, že chceš utíct, ty vole, to byly pomuseny, to, kdyby jsi udělal prdel, tak hned tam byli kontráži oku a hned to byly střelby, to nebyla žádná sranda tohleto. Nebo když zaspal na hlídce, ty vole, ježišmarja. To se nám stalo párkrát, mně, já jsem nezaspal, já dělal velitelé hlídky. Když se mi na to vysrali a já jsem byl venku a přišla kontrola, nebyla ohlášená, ještě přišel polouce, viď, a vyhmát nás a říkal, tak už. Už bych byl v selbu. No, a ještě jsem to ráno všichni. Ale on to na nás neřekne. Pak já to zahlásil, že se nic nestalo a on to na nás flák, ty vole. To jsem tenká myslel, že půjdu sedět. No, tenká jsem nešel teda. To jsem dostal výstrahu a ty, co měli to člověče, zbavili je všech funkcí. Úplně všeho. Neměl psi, tak mu zebrali psi všechno, ale oni mu to zase vrátili. Protože neměl kdo chodit se psema, jo, to byla prdel, no. Jo, tohleto. Říkám, nebej Gorbačova, tohleto v životě nebylo, to udělal Gorbačov s Reaganem. Odzbrojení a ten měl tu jeho PS3 a ty slinty jezdil po celém světě, aby se ukázal ramena a pak to takhle dopadlo všechno. Měli jsme se trhnout v 68. Víte, to nám Brežněv, to každý ví, jak to tady dopadlo. Když se chtěli trhnout a už tady byli. A kdyby to bylo teď, znova jsme se chtěli trhnout jenom sami, jo, to asi by nás tady rozšlapali na kopice. No, tak teď si můžeme trhnout nohou. Teď jsem si tak vzpomněl, no, a když to na vás prasklo, a kdyby jste odbývali praskly na tý louce, no tak se taky nic nestalo, viď? Ještě se dostali vyznamenání. No, oni chodili na kontrolu, no, to zase to, no, oni chodili, to zase nemůžeš takhle, no. To zase ho nešlo odprásnout, to zase musel stavět, jo. To, on ti musel vzít heslo, to bylo na každý jiný heslo, rozumíš, to zase musel postavit, no. Jenže, to bylo, podle toho jaké, ty normální lampacáci chodili po normálních cestách, jo. To byly zhoty přístupové cesty tam, to byly normálně asfaltky, tam jezdili s gázama, se jezdilo a pak se jezdilo z města, jo. Tak ty zkontroloval přístupové cesty, já, taková blbec, jo, tak to byl trouba lampasák, to byl rotmistr, nebo co to bylo. Ten šel po louce, to po louce může jenom tele, jo, no a ono to tele bylo, no. Rozumíš, normální šel po cestě, jo, to prošel a... A napsal si to, že tam byl, a ten, ale chodil z roty většinou. A tenhle ten trouba šel z domu, jo. Když šel někdo z roty, no tak on nám zapípal, nevolal, protože to se kontroloval, on nám zapípal telefonem dvakrát. A to už jsme věděli venku, jo, tak to už každý by střel. To jsi viděl, no. A tenhle šlo z domu, no. Ještě tomu polouce, no tak co s takovým volem máš nadělat, no. No, teď říkám. No, a kdybys mu řekl stůj, heslo a prasl to do něho, tak si na tom nic nevzal. No, no to je nějaký jednoduchý. To by nebylo jako jednoduchý. No a nejde tak, to nejde takhle, no. Říkám, tam musí jít, to byl jenom blbec, jo. Kdo tam jde, to je viděl, že to špatně skončí. Ve dne vůbec, jo. Ve dne, to jsi ho viděl, ježišmarja, to byly pozorovatelný. Rozdělaný ty špačkány, to byly na kopci a nebo v údolí, jedna na druhou vidí, rozumíš tomu, z jedný pozorovatelné jsi viděl na druhou, s přehledem, to znamená, když někdo šel, nebo když byl zkrat, to znamená, spojili se ti dva dráty, jak ti zavolali na číslo, jo, to, a to jsi viděl, to každý si pamatoval z paměti, jo. Když jsi tam podíval, když jsi tam něco viděl, tak okamžitě střílel, když jsi měl u sebe 120 návodů.
to střílel z ty a závodil ten vedle z té pozorovatelny, jak na to viděl. No stříleli na něj, to znamená dva, no a museli dát bacha, aby se navzájem nezastřelili, jo. No a ze 120 nábojů, to mají 240 nábojů, tak mi neříkají, že bys ho netrefil samopalem, jo. To bys ho pošpikoval, ten by byl jak cedník, jo. No a v noci zaspěli psy, no, dva. No a Tomáš, když byl zkrát, tak ti tam polítne a to by musel být pes blbec, který minutovou stopu nechytne. Ty psy tam byli hned, rozumíš? Ty se každý den pouštěli, každý den se cvičili, každý den chodila hlídka, kinolog, dva pasákem a ještě dva na stopu, a aby prostě tu stopu udělali, jo? Ta minutovou stopu ti udělá každý trouba, jo? To jo, to jo. Já mám tady toho vrti chvostá, ten taky jde pošel s šumákem, když mu ztratím, tak jde s šumákem po zemi a hledám. Ty tam šli jenom kvůli kousnutí, jo? Ty tam kvůli ničemu jenom nešli, ty jako po nějaký pokus masa nebo pohlazení. Ty prostě měli odměnu kousnutí, na to bylo cvičený ty psy, jo? Jak si nekous, když ti šel na stejnou stranu třikrát, tak po čtvrtý už tam nešel, jo? Možná ty už tam ty psy nedostal, prostě ty tam nešli, jak si nekousli už. Třikrát byl zkrát, třikrát šli na jednu stranu a počta ty už nešel. No a to byla v zimě, v té době, tam, kurva, to byla taková chumelenice, nebo takový vítr, kol tam na Ajsku, jo, to bylo všechno odevře, že ani psy nevylezli z bůhy, ani psy se vylez, jsme museli jít sami se psema, to jsme v zimě se poštapovali. To byly takzvané lyžnice, jedna byla těsně za drátama, jedna těsně před drátama a jedna byla na hraničním pásmu. A to se prošlapovali pěšiny po psi, aby mohli běhat. To večer jsme šli, k večeru se střídalo na šestou vždycky, nebo na půl sedmu. Tak dva šli, hlídka ze psema a my jsme šli za drátama, prošlapovat pěšiny a ty, co jsme střídali, ty tam šli taky. No a to jsme přišli my a oni šli, no a on už to bylo zavátý. To říkám, ježišmar, když se na to vzpomenu, toho sněhu, kurva. A ta signální stěna, co byla, to napadlo metr sněhu, tak pěkně kdo měl volno, dostal lopatu hliníkovou a celý dráty se museli odházet. Protože to dávalo zkraty. Jak to dostalo mokrý sníh, tak to zkratovalo, tak se to muselo všechno vyhávat. Ty vole, vyfasoval jsi pěkně v zimě lyže, to bílý oblečení, jsme to byli a kašpaři, to musel mít každý si to musel pěkně prát, než jsi to měl zastraný, jo. To musel mít pěkně píjalonky, aby tě nebylo vidět. Opasky bílý, všechno bílý, ty sumky na náboje, všechno pěkně bělonky u šánku. Nám se panu zažilo srandy, to jo, když se na to vzpomenu, kurva. Ty a kde ty sloužil? Až ty? Kilometr od Taše, já to tady mám na počítače, já ti to můžu nadiktovat. To byla selbská rota, byl tam přechod, teď už je zrušený. Kilometr od náměstí to bylo, to je byla největší jednotka. Tady o tom píšou, na tom internetu se na to dotazují nějaký blbci, že na této jednotce, jenom na této jednotce, co jsme byli, takže byli psi cvičený jenom na krk, rozumíš tomu, že hned se zakrk. Protože to bylo blízko do Německa, jo, to bylo ty bláho. To bylo kousek někde. Někde to bylo 30 metrů od rázu. To říkám, tam jak to netrefil někoho nebo pes, tak ti okamžitě fouknul. Tam to bylo strašně blízko. Z jedné strany bylo město naše a z druhé strany už byli Němci. No teď tam je přechod, teď je tam normálně silnice do Německa, do Selbu a teď to ukazovali v televizi. Tam jezdil náklad, jenom vlak, víš za mě. A v 51. roce tam ujel vlak z Chebu do Selbu s lidma, 120 lidí. 30 jich tam zůstalo, to bylo schválně dělané, jo. Nádražáci a to se sformovali a fuk, vlak prorazil tu zátarasu a odjeli do Německa, no. Asi 70 se jich vrátilo a 40 jich tam zůstalo, to byla taková aféra. Bylo přesně v 51. roce, parní lokomotiva tam foukla s dvouma vagónama. Ve Frantových lází něco odpojili a jeli do Aše a tam nezastavili a švihli to až do Německa. Tak za mě tam jezdil jenom náklad, jo, jsme kontrolovali, jenom uhlí a takový věci dřív. No
No a teď už to zrenovovali tu trať, tak teď tam jezdí už normálně pěkný vláček, no, jako osobák. Ty, Pepo, poslouchej, já jsem to, ty jsi neviděl ještě za komunistů, než se to všechno zavřelo, tak já jsem byl v Německu a byl jsem v Telbu u jednoho pána, Rudy Halas se jmenoval. A ten mě vedl na celnici z německé strany. A na celnici, tam to měli krásně, tam to bylo obydlený, udržovaný, lup čára. A já jsem byl na těch hraničních sloupech ze strany Německa, tam byly červeno-modro-bílý, takový špalky, možná tak metr 20 vysoký, a on mě říkal, tak tohle to jsou hranice. A dívali jsme se na tu celnicu ze strany Aše, kde byla díra ve střeše, no a ty tam měli pozorovatelnu. A pak jsme jeli takhle jako naspátek k Selbu a byli jsme, když se jelo z Aše jako do vnitrozemí, tak byla silnice, to byla jediná silnice a byl tam takový dolík a za tím dolíkem byl statek. Tak u toho statku jsem stál, tam byla špačkárna kolem a ještě jsem řval na ty naše kluky do toho přes, jo, mám hoši, zdravím vás, jo, tak ještě se tomu smáli. No, nezbyl, ale Selb to byl kousek, no a ze Selbu, když si jel, no a ještě, tak tam byla stará celnice. Koliká ty moce to asi bylo? No, to bylo v kdy, počkej, to bylo ale v 88. roce. Tak ta celnice byla zavřená, to byla neobydlená, to byla stará celnice. To byla polorozbrozená, pak ji opravili a v 91. nebo 3. ji odevzeli. A u té celnice přímo byl mezník, kamenej. No, to byly kamenný mezníky, to byly tam, ty byly dávaný, vytyčovaný za marky. Kamenný mezníky, to byly hlavní body a ty byly dávaný, no, já už si je přesně nepamatuju, já jsem si je pamatoval z paměti, všade, kde byly. Tam bylo faši u vodárny, tady byla a mezi tím byly novodurový tyčky, trubky, to bylo z novodurů. A to bylo bílý, bílo-modro, bílý, ano. Nahoře to bylo modrý, dole to bylo bílý, takový pohyb byly ze zora. To byla čistá demarkace, to byla čistá hranice. No, teď jo, hutí jsem stál, no a díval jsem se od té celnice německý na tu naši celnici, kde tam byla díra ve střeše a on právě říkal, že tam mají pozorovatelnu jako českoslovenští celníci nebo pohraničníci. No to nevím, jestli jsi byl teda na té staré celnici, tak tam jsem sloužil já, jo. Rozumíš tomu, ale oni lidi byli blbí, oni mysleli, že za drátama je Německo, jestli to se pletou. Za drátama nebyli, rozumíš, Německo. Někde měli od drátu do Německa třeba 5 kilometrů, tam prostě na drátek žádný nebyl. Ve dne v noci, jo, to jenom chodili v obchůzkama, když padnul zkrat, tak vyjeli gazem, 7-8 vojáků a dva psy na stopu, rozumíš, to byla poplachová hlídka, to byla normální hlídka na drátech, jo, tam byli, rozumíš, když byl zkrat, tak pustili psy v noci, ty byli na to cvičení, jeden pes měl obojek normální a druhý měl svítící, rozumíš tomu, ten obojek mu svítil a blikal, aby viděl psovod, tady pes utíká, jo. No a ten druhý byl klamnej, ten byl bez obojku, protože když to na tebe skočilo, ten jeden, tak myslel, že skáče jenom jeden pes, jo. A v ráno jsme na sobě druhýho, jo, tak je to úplně oblblo. No a pak když teda tohle, když mu utekli, tak když tohle to nepomohlo, tak byla poplachová hlídka, to byly tři, to byl normálně psovod, spojas, řidič. Ty spali v oblečený, jo, to měli, ty spali ve dne v noci v oblečený, jo. A pes byl připravený, hned měl kotec u auta, jo. No a pak byla pátá tý skupina, to bylo 6 lidí a ty měli 2 psy. To jsme byli 5 kilometrů v Německu, jsme byli, tenkrát nám fouknul chlap,
To bylo u Ašského výběžku a tam je město Hof, my jsme byli až u Hofu. Tenka s velitelem a přes ní. A chlapa jsme nechytli a museli jsme se vracet zpátky, protože už jsme byli u města. Tak to byly dva psy, rozumíš tomu? Jeden pes se dává na stopu, když už nemůže, třeba po 5 kilometrech už to nezvládá, už stopu ztrácí, tak ho serve a jde se psem a bere se jiný pes, jo? Tak to znamená, tam byly dva psovodi, velitel, člen a spojář, ten měl vysílačku na sobě, jo? To jsme byli až u toho města, člověče, a za komunistů, a nechytli jsme. Jo, o tom jsme nesměli žádný mluvit, rozumíš tomu? To by byl průsem, prostě nám fouknul tenkrát. A to bylo u Ašského výběžku těsně, to byl sousedský z toho hotel, a to je, počkej, Hof? Počkej. Jo, jo, je to Hof. Hof to bylo to městečko. A já tady mám fotky na internetu, jsou fotky, viď, těch Američanů, co tam byl. Tam sloužili Gundes Grenchus, nebo co to bylo, to byla tady pohraniční policie, pak celníci tam chodili německý a pak normálně ty americká armáda, jako tady byly Rusové, tak tam byla americká armáda. A ještě když sjel tenkrát autobusem, nebo autem vysjel, autem z Aše do Pratiškových Lázní, tak u silnice po pravý straně byl funglový barák, tam byly takový satelity, už za komunistu Ampliónu, a tam byly Rusové. To říkali, že byla výzvědná jednotka KGB tam, v lese, co tam je, teď nevím. No, to o mě vedl z německé strany, právě to bylo ještě západní Německo, z německé strany na Trojí mezí, to bylo tam bylo v podstatě východní Německo, Česko a západní Německo. Tak tam jsme se byli podívat taky, Hof to byl, Schönwald a Selb. No, Selb ten byl od nás, Hof ten byl Trojí mezí, ano. Trojmezí to byla první pohraniční rota, tam měli jenom čuby. Trojmezí byla pohraniční rota, to byla první. Tam hned vedle už, to byla naše rota, pohraniční to byla jednotka. První rota, to bylo Trojmezí a vedle už šli východní Němci. A z Trojmezí byly ještě k východním Němcům tažený asi 3 úseky. A tam měli jenom čubky. Tam měli jenom feny, psi, ovčáky. Jo? A druhá rota byla pastviny. Pastviny tam už byly psy, jenom jedno první rota tam měli čuby, jo, a druhá rota už byly pastviny, tam byla silnice udělaná, třetí rota ujezd, třetí rota ujezd a čtvrtá rota jsme byli my. To byla spojení dvou, fungovala postavená, tý se říkalo Žďárská, teda Ajská neboli Selbská. Selbská se píše, protože blízko bylo město Selb a z Aše jezdil náklad přímo do Selbu. To jsem tam pouštěl. To bylo kousek od nádraží, tam byl průjezd, to byly všade dráty, akorát na ten vlak byl, no já nevím, 4 metry nebo 5 metrů byla díra udělaná. A u toho musel v noci vždycky jeden stát ze psa, no, u té díry. A tam nás tenkrát právě nachytal, že všichni chrápou. To byla prdel tenkrát, ježišmane. Oni vytipovali vždycky, že někdo uteče, jo, to byla sranda, ty kontráši, nebo ty pátrači, když má někdo přejít. Ty bláho, to jsem tam byl zrovna já, jo. Dneska v noci vám tam bude někdo přecházet, nějaký agent. Kurva, porád krána, zkrát, vole, tak přivlítli, viď, my za ním a žádnýho jsme nechytli, jo. Nic, viď, teď lapasák přijel nabuděnej z roty. Tak kde ho máte? Říkáme, kolik tady žádnej nebyl. To byla vždycky prdel tam. Ty a tam byly kasárna, to byly pohraničníci, když se šlo z města, v té celnici, tak po pravé straně tam byly pohraniční kasárna, viď? Po všech jsem byl, no, když jsem šel z města nahoru kolem městského nádraží, dozadu, jako k té celnici, tak po pravé straně byly kasárna, tam byla hota, vzadu byla prasičárna, protože tam se pěstovali, tam se chovali prasata z těch zbytků a vedle byly psy, těch tam bylo asi 18. No, hota ta byla nová, pak šel dozadu a to šel z těch to už bylo u drátu, ale tam byly tažený dvoje dráty. Jedny byly hlavní a jedny byly ještě pod městem, kousek, protože ono to bylo opravdu kousek. No a teď jsem koukal, tam je Penny Market, nebo teď jsou tam obchodáky. To je všechno dole, ta hota tam je. Já tady mám fotky na internetu. Ta rota tam je všechno, ale tam, co byly ty louky, co to bylo zarostlý, tak to tam jsou prostě, tam jsou
tyhle ty jejich obchodáky tam udělali, no. A taky tam je Benešu háječek, jo, ten byl za drátama. To, no a tam kdysi bylo nějaký osídlení, protože tam byly, v tom háji byly artéský studně, člověče, to si pamatuju, to bylo strašně hluboký. To v noci jsme museli dát bacha, ono to bylo někde odskytý, aby jsme do toho nevlítli, protože do toho vlítnou, tak už žádný nevytáhne. To bylo hrozně hluboký. Ty, to já na tom mám vzpomínku, když takhle, když se jelo do Aše, tak jel tam, to bylo po pravé straně, byl takový lesejček, nebo jestli si to tak nějak nepletu. A po levé straně bylo údolí, je to tak? Je to tak, ano, ano. Po levé straně bylo údolí, ano, ano. Máš pravdu. A když jsi jel z lesa, jel se a před Aší po pravé straně byla jednotka zase poradní částka. Ta byla pátá, to byla sousedová jednotka. A dole bylo to údolí. Tam byly dráty a tam jsi viděl ten statek taky jeden. Tak, u toho statku, to, na to mám vzpomínku. To jsem, on mě, jeli jsme z druhé strany, jako z Německa, víš, no a je, on mě povedal, já tě někam zavedu, kde se podíváš, na až z druhé strany. Tak jsme přijeli k tomu statku, na té německé straně. A když se přijelo k tomu statku, tak tam byl meza, břeh, jo, takový, no, jako vedle meza, no, půl metru vysoká. A na té mezi byly napíchané kolky, jo, a on mě povedal, a tohle to jsou hranice, jo, a já povedám, no, tak a teď tamhle vzadu, tam byla špačkárna, možná jako i 100 metrů daleko od toho statku, no a nad tím byli kluci, no a já povedám tak, jo, aha, najednou za náma jeli z německé strany, za náma jako policajti, jestli to byli pohraničníci taky, nebo co to bylo. No a teďka samozřejmě naše auto, jo, český, to jsem měl toho žlutýho Mercedesa, tak jsme tam přijeli, u toho statku jsme to nechali a šli jsme tam kousek.